NPC moment, ještě můžete začít čekat. Můžem? Můžem? Můžem. Hi peoples. Hi peoples. Tak znova. Hi peoples, já vás zdravím. Znova, ještě jednou. Naposled. Hi peoples, my vás zdravíme u dnešního dlouho slibovaného. Nikdy sám. Na Instagram jste nám psali otázky, které vás zajímaly. Je jich tam asi tak 6 milionů. Takže my si nějaký vybereme a odpovíme vám na ně. Jo, a moment. Máme tady ještě nějakýho Schweppes Pink Tonic. Je no, prostě tady máme tonik, já ho nesnáším, je hořký a když jako nepiju ho, fakt. Ale mamka love it. Takže když někdo z nás něco dělal, tak se musí napít toho hnusného tonika. Ano. Nikdy jsem neudělal Počkej, neumím číst. Dělej, už to přečtu. Nikdy jsem neudělal sourozencový make-up. Zítra mám narozky. Však nejlepší. Happy birthday. Ne, dělal jsem to make-up, ne? Tak to teda dělal. No. Dobře, tak jo. Yep. Dělej. Já ho nesnáším. Počkej. Já vybírám další. Počkej. Další otázku vybírám já. Random peoples, jo? Moment, já vám ji ukážu, ať z toho taky něco máte. Tady tu, jo? Nikdy jsem neklamal lomeno a mamke pro nějakou věc. Ty vole. Sorry, bak. Tak to bych to musela vypít celý. Sorry, mami. Nikdy jsem neměl nic zlomeného, třeba nohu nebo ruku. Já mám zlomený palec na nohu. Ej lidi, já jsem si zlomil tolik věcí. Já to nechci pít, ten tonik, vole. Bombastic side eye. Já mám zlomený malíček na pravé noze, mě to strašně bolí. Už mi tak se nedobí. Je to hnusný. Ale jak je to hořký. Takže znova další vybírám. No, třeba teď. Nikdy jsem se nepozvracela v letadle. Bombastic side eye. Já jsem v letadle ještě doletěla. Já taky ne. Já jakoby letět, no nevím, já jsem osrán. Posránek. Nikdy jsem se nepoznala. Neposrou jsem se. Já to tam nedám, ten střih toho. Nedám tam ten střih. Nedám. Prd jsem si jenom. Ty můžeš mě nechat. Já vás fakt za tuto úplně proklínám, za tyhle otázky. Nikdy jsem neuklízela tak, že bych všechno naházal do skříně, nebo aby pohla jít ven. Nebo mohla jít ven. Děláš každý den. Co se tlemíš furt? Nikdy jsem tomu druhému něco nedělala s kartáčkem. Kartáčkem. Jo, jak jsem ti tam dával mejdlo, no jasný. Tak tekutý mejdlo. Připrav mi kartáček, já za chvilku si půjdu vyčistit zuby a spát. Ne, no třeba, nebo já jsem si myslím tak zvyklý, že jsme si třeba připravovali kartáčky ráno, když jsi vstal první, tak si připravoval ostatní kartáček s pastou, chápeš? A já jsem tam vždycky stříknul dávku z tekutýho mejdla a hezky jsem to přikryl tou pastou. A ona, jak pejsek a kočička, vole, bubliny i z uší. Blbečku jeden. Jo, takovýhle bubliny. No počkej, proč piju? Nikdy jsem nekopl na rovině, takže nezakopl na rovině. Ty vole, tak to bych se musel uplastat. Jo, zakop jsem na rovině, to je jasný lidi. Já nevím, co tam cívíš a prvíš. Jo, další píklo sácí. Nejedli jídlo z koše. Jídlo z koše jsem nejet. Já taky ne. Možná jsem si tak vyndala, vole, pedál z koše ve škole, když mě tam hodili, ale fakt jídlo ne. Nikdy jsem nechtěl zabít toho druhého ve spánku lopatou. Milionkrát. Neměl na sobě tanga. Já si prdel. No vole, si říkám, kdy jakože tě hned Tvoje jsem ti si půjčil. Bych se mu zapoblej, štíky tam. Nikdy jsem nečural do bazénu.
Nečurala jako nebo nečurala. Jako v dětství, jasně, já jsem mi nabrala do bazénu plavat. No tak co? Ne, já to nebudu pít. Já si říkám, jak čumíš. Nikdy jsem celý den nespal. Ne, já spám, já to neumím. Ty vole. Mně to nejde, já to neumím. Já neumím spát jo, celý dobrý den. No, spal jsem možná tak do 12, ale celý den? Bože, ty jsi... Ty vole, postižená. Když mám brtavý ruce, tak mě nehází debilý. Ty mám jemný hlubu. Nikdy jsem se nepuchcal v posteli. Jo, to se mi stalo, no. Okay. Hned se obhájím. Ve snu nikdy nepoužívejte záchod. Je to chyták. Prostě se mi přehodilo to, no. Neutek vás z domu. PS, miluju vaše pranky. Bikuška. Zdravím, díky, moc. Co bylo, já zdravím z domu? Já nevím, jestli zdravím z domu. Kde bydlíš? Doma. Teď já vyberu otázku, jo. Nikdy jsem nepil vodu ze záchoda. Já bych ho zase. Chutnula. Přesně v tu tej debilní skleničce. Nikdy jsem si nepovídal nebo nepovídala sama se, nebo sám se sebou a neodpověděl nebo neodpověděla si na to. Nikdy jsem si nepovídal sám se sebou nahlas a neodpověděl si na to. A to jsem se, to se mi no, stalo. No tak jako jo. Tak, ale tak když já si prostě mluvím pro sebe, ale já si to už, já už jsem se přitom načapal. Fakt bez prdele a odpovídám si na to, protože paní v Globusu na mě koukala takhle. Vůbec nechápala, protože já jsem si tam něco říkal. Otázka zní ano, takže hlasujeme. Otázka zní ano. Nikdy jsem se neposral po špagetách. Boloňské. Boloňské. Někdo viděl mi předchozí video, co? Jo, hodil jsem tam bobka, no. Bobka. Nehazím ho už. Spadne. Nepřišel domů na sračku. Tak to jo. To jsem přišel. Dělej. Nikdy jsem si nepředstavoval být druhým pohlavím. To snad každý na světě. Ne jako, že by jsem chtěl, ale tak asi jaký to musí být, že jo? Ne, nebo jak se ten člověk cítí, chápeš, jo? Takže jo. To jsem si představoval, že? Nikdy jsem se nepočural smíchy. Ty vole, jo. Tak to jsem se nepočural. Jo, je. Já s Emo vždycky, ne vždycky. Ne, počkej, tak to nejdělám. Jedno, státu. Ty vole, ale to jsem byla menší, to jsme byli na rybách. Jak se to jmenuje, Antonín? To je jedno. Antigo, ne? Nebo ani dokonce. No, a ona tam byla i dítka malá, ne? Hmm? Jsme hráli bimbindon. A ona něco udělala. My jsme se tak strašně smáli, já jsem se musela do karavanu jít vyměnit kolotky. Napíš se pořádně. Tak ty si k***. Já se to tady bude lepit, vole. Takže people, z poslední dvě otázky. Jo. Takže... Nějaká urychlená, ne? Nesnědla jídlo ze země. To jsem snědl. Když tě to spadne, tak to bylo tří vteřin. Pravidlo tří vteřin, přesně. Já jsem politej, ty debil. Takže na zdraví. Já si nalejím jenom málo, protože já už nevěřím tomu, že budu pít. Nikdy bych neskusil cigaretu. Nein. Já jsem vyzkoušel, peoples. Nein. Já jo. To zrovna ne. Fuj. Tohle byla poslední otázka z našeho Nikdy sem. Takže se mějte hezky, děkujeme, že jste to dokoukali až do konce. A nezapomeňte nám dát follow na Instagramu a sledovat nás všude možně, kde to jde. Takže se mějte hezky a bye peoples. Adios. Amigos. Amigos.